Vánoční příhody Styrol. Scénář, režie, nemůžeš dát pozor. Spěchám. Kam tak letíš? Já fakt spěchám. A pomoct bys mi nechtěl? Nemám čas, musím na zkoušku. To je všechno pro mě? Ne, hned přivezu další fůru. Super! Háje s tím. Určitě budu ještě k smíchu. Tak. A teď? Sakra. Ne, nic neříkej. Jo, ale musíš tu mouku... Ne, prostě peču cukroví a to je všechno. Vůbec jsem nevěděl, že to taky umíš. No, když člověk chce, tak se naučí všechno. Mm. Ale Franci přece říkala, že pro nás cukroví upeče. Nemyslíš, že je té tvé iniciativy až moc? Může se urazit. Ne. Ale co to děláš? To přece musí chvíli odpočívat. Ano, ale Franci... Ach, Franci. Tenhle recept by mohl být. Jo, myslím, že tohle půjde. Zkusím to ještě udělat. Musíš mě důvěřovat a zapomenout na Franci. No jo. Poslyš, Sabino. Už dlouho jsem se netěšil na Vánoce jako letos. Dříve jsme je slavili s celou rodinou. Bylo to krásné. Máš pravdu, s celou rodinou. Svatá maj... Teď ne, Konráde, ten zbor! Co? Franci, neviděla jsi někde Maxe? Ach, můj bože, kde ten kluk zase lítá? Franci, co tedy bude s těmi pastýři? Max tady není, bez něho se nemůžeme zkoušet. Max ještě nepřišel, není tady. Tak bude říkat Maxův text Frony. Umím jen svůj text. Ale tak se nikam nedostaneme. Nemám čas celý den. No jo, ale... Tak dobře. Začnem tvým textem, Brony. Dobře se snaje, co? No, to věřím. No jo, ty taky. Tak dobře. Je. Tě všichni vítáme a ať se ti u nás líbí. Já už jsem tady. Poslouchej, Maxi, zbláznil ses. Proč sem vláčíš tu ovci? To není ovce, ale je hňátko. Nesu ho přece Ježíškovi. Co tu s tím živým budem dělat? O, spasiteli světa, teď jsem... Napřed musíme předat ovci. Jsme chudí pastýři, sami nemáme peníze. Rádi bychom ti toho dali víc. Tak, Maxi, teď ale půjdeš s tou ovcí ven. Vem si ji odnes tam, kde jsi vzal. Musím ji chytit. Ale co máme, rádi ti dáme i pytlík hrozinek. Yeah.
klidně stůjte. Vy dva. Hned se vrátím. Buďte tu hodní. Tati? No? Dám pro vám ještě trochu žrádla. Ale ne moc, dneska už žrali dost. Buď zdrav, Pankráci. Nazdár. Jak se vede Haně? Děkuju, dobře. Nakonec to bude na Vánoce. No, spíš na Nový rok. Termín je začátkem ledna. Tak to je dobrý. Tak. Buď pěkně hodný. Jak to vypadá? Není to TBC. A, díky bohu. Tvůj dobytek je zdravý. Můžeš být na něj hrdý. Dvůr přece ještě není můj. Pořád jsem jen pachulek. Co to povídáš? Za pár dní je Nový rok a pak si sedlákem ty. Tvůj otec může být rád, že převezmeš statek. Konec konců, taky už není nejmladší, že? Taky už je nejvyšší čas. Čekal jsem dost dlouho. Poslouchejte, uděláme to tak. Pozítří, až vykouřím u Pankráce a u Angerera, pak přijdu k vám. Hodí se vám to? To je výborné. Hned vám pak můžeme předat náš dárek. Naše letošní pálenka je jako samet. Jako samet. Zaplať vám. Tak. A na vaše zdraví. Na zdraví. A člověk. Teď jdu hned k Angererovi. Kvůli jídlu na svatbu. Do 20. ledna už není moc času. No, nejdříve musí být vyvěšeny ohlášky. Jestli někdo není proti, myslím proti vaší svatbě. Ale děte, kdo by měl být proti? Kdo ví. Třeba nějaký žárlivý ctitel. Vždyť si ještě mladá, ne? A taky moc hezká. Nemám pravdu, Kastlere? Vy to musíte vědět, pane faráři. Naschle. Pankráci, počkej ještě. Pěkné Vánoce. Ale to přece nemuselo být. Hezké svátky vám přeju. A vašemu děťat. Děkuju pěkně. Uvidíme, co to bude. Vítám vás u nás. Děkuju. Buď zdrav, Pankráci. Nazdar. A s dobytkem bude všechno v pořádku? O to už se postará Jakub. Buď rád, že můžeš svému synovi dát takový dvůr. Přiznej se. Že už to bude brzy. Máš vánoční stromek, Pankráci? Nejsme už bohužel děti. A co Max? Ten není dítě? Určitě bude mít radost, když jeho děda bude mít stromek. Jestli chceš, můžeš si jeden uříznout do Lebrese. A ven taky pro doktora. Děkuju, Max bude rád. Ještě jednou všechno nejlepší. Děkuju. Hezké Vánoce. Počkej, Pankráci, půjdu hned s tebou. Hana chtěla zajít k doktorovi. Stavím se pro ní. Proč jsi nic neřekl? Že ten dvůr ještě nepředáš. Myslím, že Jakub už to pochopí. Ten dvůr mu přece neuteče. Josefe, tak řekni konečně něco. Máš pravdu, určitě mu to nebude vadit. Už jsi napsala seznam dárku? Ne. Já ano, už je dlouhý 2 metry. Co? No nejmíň. A co si přeješ ty? Nic. Nic? Já už vím, co si přeju. Snowboard. To je mnohem lepší než bruslení. Ale... stejně ho nedostanu. Táta říká, že je to moc nebezpečné. Musí být přece něco, co by si spřála. Na zámku mám přece všechno. Ani nevím, co bych si od hraběnky směla přát. Ale Alexandra je přece tvoje nová máma. Moje máma je mrtvá. Nejsi na zámku ráda? Nemáš ráda Alexandru? Ale jo, docela jo. A Marku se taky. Ale... ještě ji pořádně neznám. A jak je to u tebe se Sabinou? Sabina je super. Jasně, že to není moje máma, ale jinak je fakt bez.
Tak takhle to dopadlo, víte? Mm-hmm. Jo, Traudy, už budu určitě na řadě. Ano, hned to bude, ale zatím se tady posaďte a počkejte. Ale já, Traudy, já spěchám. Já taky spěchám. Buď zdrav, Jakube. Ahoj. Hana je ještě uvnitř, ale už bude hotová. Aha. Tady máte něco na čtení. Jakube, co tady děláš? Myslel jsem, že budeš ráda, když pro tebe přijdu. Traudy, objednej Hanu ještě na jeden termín. Myslím, že to bude poslední. Dobře. Jakube. Ano? Dej na ní pozor, ať se moc nenamáhá. Proč? Co se děje? Nic, jen aby se dítě nenarodilo předčasně, jako tehdy Karolina, víš? Nedělej si starosti. Vždyť už je to jenom pár dní. To přece zvládneme. Ano, ale když... Můžete Haně věřit. Děkuji vám, pane doktore. Tak nashledanou. Moment, ještě ten příští termín. Ano, šlo by to 27. ráno? Ano, to jde. Tak, veselé svátky. Nápodobně, nashledanou. Další, prosím. Moment, teď je na řadě paní Halhubarová. Ale mně je špatně. V tom studeném kostele jsem chytil zápal plic a když okamžitě nedostanu antibiotika, nebudu moc na štědrý večer účinkovat. No a uvidíte, kde budete se svou vánoční hrou. Pane doktore, můžu vzít pana Konráda dřív, jinak nám ještě zkazí vystoupení. Dobře, pojďte dál. Tak s ním hned s vámi, prosím, pane doktore. Prosím, zatím se posaďte, já hned přijdu, pane Konráde. Tudy, pane Konráde, tak. Prosím. Ach, do háje, to se mě zase povedlo. Vánoční vůně. Moc komicky, vykašlu se na to. Jen nezoufej, byl to přece tvůj první pokus. Máš ještě nárok nejméně na další dva. A co potom? Vezmeme si prostě cukroví od Francie. A celá vesnice se mě bude smát, že jsem neschopná hospodyně. Radši běž, nemám čas pozítří ještě drý večer. Ty, a co kdybychom se hned zeptali Francii? Ne, nebudeš se jí na to ptát. No, když je ti to trapný, promluvím s ní sám. Jak se ti líbí tahle? Jo, ale tahle je hezký. Tak, horké kakao. To není pravda. Bez škraloupu. To je beza. Vem si taky sušenku. Jen jednu? Kolik chceš. Právě ta se Markusovi taky nejvíc líbila, když byl ještě malý kluk. Krásná, že? Taky se mi líbí nejvíc. Mluvila jsi už s Vincencem, kdy přijde na štědrý večer? Ještě ne. Víš co? Zajedeme zítra k Angererovi a Vincence se zeptáme. A potom pojedeme do hal a vybereme pro něj krásný dárek, ano? Snad tam najdeš něco, co by se ti líbilo. Pak ještě můžeme napsat Ježíškovi. No, já bych měl lepší nápad. Jaký? Lepší bude říct to přímo rodičům, aby se to neskazilo. Víš co? Maxův seznam dárku je 2 metry dlouhý. No, to máš teda ještě co dohánět. Já si nic nepřeju. Máš pravdu, Maxi. Teď stojí jako svíčka. Ano. Líbí se ti náš stromek? Je fakt super. Co myslíš, neměla by ho Vrony zdobit s námi? Já nevím. Třeba bude ráda. Ale já jsem doma nikdy nepomáhal. To pak není žádný překvapení. A jak je to vlastně u vás o Vánocích? No, Sabina a táta se na Vánoce šíleně těší. My tři konečně jsme zase rodina. A napsal jsi, co si přeješ? No jasně. Dostaneš všechno, co? Kdyby se mi mělo všechno splnit, pak by byl Ježíšek už dávno na mizině. Co myslíš, Maxi, co by si tak Vrony mohla přát k Vánoci? Znáš ji mnohem déle než já. Nemůžeš mi dát nějaký tip? Nejlíp, když jí zabalíte Vincence a položíte jí ho pod stromeček. Myslím, že si nejvíc přeje k Vánocům, aby byl Vincent s ní. Sabino, to je milé. Chtěla bys čaj? Stačí mě džus. Jen džus.
Můžeš mě prozradit, jak to ty hospodyně všechno zvládnou. Vánoční dárky, ozdobit stromeček, uvařit tisíce jídel, upéct cukroví a ještě přitom vypadat jako manekýna. Tohle já prostě nikdy nedokážu. No jo, tomu se říká předvánoční panika. Tak na to, abys měla krásné a klidné Vánoce, plné míru. Jo, plné míru a klidné. Tomas si přeje opravdovou rodinnou slavnost. A já se tak těšila na Vánoce jenom ve třech. Už jsem zažila dost toho italského zmatku. Ale jdi, tak zlé to zase nebude. Ale ano. Kdybys viděla, jak peču cukroví, poznala bys, jak trpím. Žádný není hned mistrem. Moment. Tady. To jsou tajné recepty mé pratety Kláry. S těmi se i Italka může stát perfektní cukrářkou. Mm. Tak, běžte si hrát někam jinam. Podívej, jak vypadáš. Přece jsem ti řekl, abys odpočívala. Tohle klidně může udělat Matilda. Myslíš, že položím ruce do klína a nebudu dělat vůbec nic? Tohle to nemusíš. Ale měla bys na sebe dávat pozor. A na dítě. Matildo, nakrm prasata. Josef vám chtěl něco říct. Jo? A co? Určitě budete mít radost. Pojď, Josefe. Vy mě ale napínáte. No, tady Matilda a já. Otče, co se děje? Otec vám chce říct, že se budeme brát 20. ledna. No, tak to je ale něco. Otče, moc mě to těší. Všechno nejlepší. Děkuju. Tomu říkám překvapení, otče. Dobře, že výměnek je už hotový. No. My se do výměnku nebudeme stěhovat. Co? A statek ti taky ještě nepředá. Co to povídáš? Tvůj otec je ještě statný muž. A já jsem na zahálku moc mladá. Jakube, to je protože... Otče, to přece nemyslíš vážně. Čekám už celá léta. No, Jakube... Ale otče, to nám nemůžeš udělat. Řekni, že to není pravda. Je to jistě jen proto, že Matilda... Jakube, uklidni se před... Já a uklidni se! Jakube! Měl jsem převzít statek už před 6 lety, když jsem se oženil. Jakube, tak to bylo domluveno. Nechci zůstat čeledínem. Kdo si vlastně myslí, že jsme? Jakube. Tvůj majetek? Jakube, tak se nezlob, ale musíš přece chápat. Nic nemusím chápat. Buď se chováš jako... zamilovaný blázen, nebo lpíš na statku jako svůla. Teď jsem na řadě já, otče. Ty patříš na výměnek. Jakube! A ještě něco, otče. Předáš mi statek teď, jak bylo domluveno, k novému roku. Nebo si ho můžeš nechat. Navždycky. Ale nemůžu přece dvůr teď. Sám... Nebo nikdy. Ty mě vyhrožuješ? Ano. Buď mě předáš statek, nebo odcházím. Dobře. Tak jdi. Už tě nechci vidět. A z dědictví taky nic nebude. Ale otče! Ano! Jak chceš, otče? Jakube! Dnes všechno kolem jásá a zpívá Gloria a nebe září. A nebe září hvězdičkama, hvězdičkama. Vždyť od hříchu Adamova radostnější zvěst nezazněla. Co tady děláš? Chystám jesličky. Pro koho? Ale... Hned ty jesle uklid. Ale přece Max Pankráci,
Podívej, když ti tři k nám na svátky přijdou na oběd, chlapec bude mít z jesliček určitě velkou radost. Nemyslíš? Víš přece, že jesličky nestavíme celá léta. A taky víš proč. A na tom se nic nezmění. Ale vždyť se toho tolik nemění, Pankráci. Na Štědrý večer budeme jíst jako vždycky jen my dva. A pak půjdeme na půlnoční. A příští den přijdou na návštěvu. Podívej, Pankráci. Víš, byla bych tak šťastná, kdyby to u nás zase bylo trochu slavnostnější. Jako dřív, když Krista ještě... Přestaň už s tím. Podívej se, já vím, jak tě to bolí, když vidíš jesličky, vždyť si je přece dal vyřezat pro svou Kristu, ale teď je tady Max, ne? No jo, tak si to ještě jednou promysli, hm? Abys přišel na jiné myšlenky a nepřekážel mi tady, běž na chvíli k Angelovi, hm? Ale jestli myslíš, že změním názor, tak se mýlíš. Tak už nemluv a teď běž. Uklid ten betlém. Ať už ho nevidím. Ach, Pankráci. Už je to dávno, co jsme měli opravdové Vánoce. My dva jsme vlastně nebyli skutečná rodina. Ale teď šíleně se těším na naše první Vánoce ve třech. Já taky. Ne, Madonna Mia, ne! Ach, bože, nenávidím Vánoce, nenávidím je! Sabino, co se stalo? Co to má jako být? Nesmějte se, to byl můj druhý pokus. Raději to všechno vyhodím. Ne, počkej. Vždyť to přece krásně voní. No jasně, voní to po Vánocích. Hm? Ale jak to vypadá? Jako z kořicové hvězdičky určitě ne. Z kořicové hvězdičky. Ale kdo je pekl? Sabina. Sabin. No tohle. To se na to podívejme. Tak já jsem potřebovala nejméně 5 let, aby ty mé trochu vypadaly. A to jen proto, že jsem se je učila dělat i v létě. Jo, když vy jste na to potřebovala 5 let, tak já bych to měla radši vzdát. To je úplně fuk, jak vypadají. Hlavně, že jsou dobrý. No a? Jsou výborný, skvělý. No, tak vidíš. Jak to, že přicházíš tak pozdě v noci? Já... Chci se zeptat, jestli k vám můžu přijít na Štědrý večer. No, a děda? Toho necháš samotnýho? Vy jste se spolu pohádali? Ne, nepohádali. Ale někdy už tu jeho tvrdohlavost nesnáším. Nechce vánoční stromek, nechce betlém, prostě vůbec nic. Ale to je přece báječné. Stejně jsme chtěli na Štědrý večer uspořádat velkou rodinnou slavnost, že? Přijdete oba k nám a Pankrác nemusí mít vlastní vánoční stromek. Bude ho mít tady. A ještě přijde Traudy v každém případě. Riku jsem už taky pozvala. Snad přijde i Markus a Alexandra. No to bude pěkný zmatek. No a Vánoce jsou přece rodinné svátky. V Itálii to tak je. Ano, ale... To je bez vás, Sabino. Ale nebude nás pak trochu moc? Asi jste chtěli mít o Vánocích svůj klid, ne? Víš, Franci, my vlastně ještě ani nevíme, jak se skutečné Vánoce slaví. Chtěl jsem... Ne, vůbec ne. Tomas si už dlouho přeje pravé rodinné Vánoce. Čím víc nás bude, tím líp. Mám pravdu, Tomasi? No jistě, čím víc, tím líp. To má člověk z toho, když se zamiluje do Italky. To má tak zapotřebí, v jeho věku se ještě ženit. No, Matilda vždycky věděla, co chce. A mu dá ještě pěkně zabrat. No, Pitolík. Jo, Pankráci. Tomu ty ale nerozumíš. Ale ano. Ale život jde dál. Nechme mrtvé odpočívat. Ale myslím, že tvoje matka by to chtěla. Nejde přece vůbec o mou matku.
Ať se otec ožení, když chce. Ale že mi nechce předat statek. Co? Nechce ho předat? Ne. Najednou se cítí příliš mladý. A jeho Matyldě výměnek prostě nestačí. Chce být selka, to už je jasný. Tomu nevěřím. Tak se ho zeptej. Dokonce mě vyhodil. Zdravím tě, Hano. Jakube. Dobrý den. Jakube, pojď domů, prosím tě. Musíš si s ním ještě jednou promluvit. On to tak jistě nemyslel. Že nemyslel? Přece mě vyhodil. To řekl jen proto, že jsi ho tak rozduřil. Ale když se vrátíš a omluvíš se... Já a omluvit se? Nechce mě předat statek, na který mám právo, a já se mám omlouvat? Řekni, na čí straně vlastně stojíš? Jakube, co to říkáš? Nemohl byste s ním ještě promluvit? Jakube, přijď brzy domů. Čekám na tebe. Víš, že má Hana pravdu? Musíš si s otcem promluvit. To on musí přijít za mnou. Josefe. Tak pojď už do postele. Už jsou 2 hodiny, za chvíli musíme do chléva. Nedělej si žádné starosti, Josefe. Jakub se zase vrátí, určitě. Uvidíš, zítra ráno je tady zpátky a bude dělat, jako by se nic nestalo. Ty ho neznáš. Je jak mezek. No, dědictví se nebude chtít vzdát. Jdu za ním. Musím s ním mluvit. To by tak scházelo. Konec konců on tě urazil. Nebo jsi už zapomněl, co ti řekl? Že jsi zamilovaný blázen a že už patříš jen na výměnek. On se ti musí omluvit. A teď pojď do postele. Ráno vypadá všechno jinak. Pojď. Ano. Jakube. Bohudík. Ty už spíš? Ano, musím pryč. Co? Ano. Ale teď přece nemůžeš jít. Pozítří jsou Vánoce. Ty jsi opilý. Ale kam chceš jít? Nahoru na Tannenhof. Ten mi totiž patří. Odsud mě nemůže vyhnat. To myslíš vážně? Jo. Počkej, Jakube. Půjdeme s tebou. Pěkně pomalu. Tak jste hodní. Jedem. Jedem, kluci. A já jsem si myslel, že chceš mít klidné Vánoce. Nebude to na tebe moc? Vůbec ne, už se na to těším. Bude to jako v Itálii. Buďte zdraví, hledám Maxe. Chceme jít pro stromek. Ahoj, dědo. Ahoj. Vyřídila ti Franci, že vás zveme na štědrý večer? Ano, řekla mi to. Moc vám děkuju za pozvání. Konec konců přece jen patříme všichni k sobě. A Rika přijde taky. A Rika přijde taky. Jasně. Aha. No. Tak jdeme pro ten stromek.
Dejte se. Čau. Myslíš, že bude pan Krác rád, když ho při večeři posadíme mezi Riku a Franci? Italové zřejmě potřebují na štědrý večer nejen zmatek, ale navíc i vraždu. Vidíš, to je proto, že člověk nechce slavit Vánoce jen příjemně v trojici. Ale Sabino... Čau, měj se. Ale já jsem přece to příbuzenstvo... Ach jo. Prosím tě, ne. No, pojď, srdíčko. Ponesu tě. Už tam budeme. Vůbec jsem nevěděl, že... To nevadí. Podívej, to je ono. Tak, jsme tady. Moc komfortní to není. Neměli bychom jít raději zpátky? Ne. Tady to není pěkný. Nejdřív půjdu zatopit. Až tady bude teplo, nebude to vůbec zlý. Ale... Žádný ale. To je v pořádku. Jsme spolu. A to je hlavní věc. Víš, bude to skvělý. Hraje tam i živý jehňátko. Tak, pozor. Už padá. Tak, no. Uvidíš. Ten se ti určitě bude líbit. Najdi ještě jeden maličký. Pro koho? Chceš mít stromek sám pro sebe? Ne. Dám ho mamince na hrob. Vrony! Vincenci! Jak se máš? He? Dobře. Dobrý den, paní Hrabová. Já se mám dobře, víš, už kdy k nám můžeš přijít na štědrý večer. Ano, musíme to totiž vědět, abychom si všechno naplánovali s jídlem a tak. Vrony, je mi to líto, ale... Ale přece si řekl... Já musím pracovat. Máme tady velkou štědrovečerní hostinu a já odsud nemůžu. Ale přece si mi to slíbil. Opravdu to musí být, Angerere. Vidíte přece, jak je Vrony smutná, když teď ne... No, tak... když teď tak o tom znovu přemýšlím. Ale říkal jste přece, že o Vánocích nemám volno. To ano, ale... Ano. Vrony... Nedívej se tak smutně. Pozítří si to vynahradíme. Bude to mnohem krásnější, když budeme spolu sami. Hm? Ale ty jsi mi to přece slíbil. No tak, Vrony. Nebuď smutná, Vincenc přijde později. Ano? Je mi to líto, ale jinak to nejde. Ano. Vrony. Co to říkáš za nesmysl? Máš přece volno. Já tam nemůžu. Na zámek. Proč ne? Nevím, co bych s těma lidma mluvil. Tak hold mlč. Drž pusu. Komu to tak pilně píšete, pane Konráde, co? Co? Slyšela jsi už něco o listovým tajemství? Hm? Jo, slyšela jsem to. Ale tajný je jen to, co je vevnitř, to na obálce ne. To je pravda. Ale přesto ti potom vůbec nic není, komu píšu, jasný? A pro koho je ta taška? Pro doktora nebo pro Pankráce, ha? Tak potom zas nic není vám, jo?
No, dědeček ti porazil krásný stromeček, co? Je obrovský, však uvidíš zítra. Tak co říkáš, Franci? Přece jen budeš mít stromek, i když není tvůj vlastní. To nevadí, hlavně, že jeden máme. Jo, to je dobře, že máte jen jeden stromek. Čím méně stromu se kácí, tím líp, aby neumřel les a proti sesuvům. Půda se pomalu začne sesouvat, když ji v tom nebudou bránit stromy. A potom jednoho dne se na nás řítí celý les i se zvěří. Ale jděte, pane Konráde, ty vánoční stromky jsou přece z obory. Jo, a až bude pozdě, tak neříkejte, že jsem vás nevaroval. Naschledanou, Pankráci, ty. Ne, neříkejte, že jsem vás nevaroval, až začnou padat laviny, tak teda potom... Jo. Uvidíš, Pankráci, že budeš mít z vánočního stromku radost. Přiznej si to, protože v srdci si pořád ještě dítě a těšíš se na Vánoce. Jak to Franci myslí? Na Vánoce se těší každý. Ne? Jo. Chceš taky ochutnat? Je moc horká, moc horká. Mami. Co je, holčičko? Já mám hlad. Hned ti něco dám. Polévku. To je přece k zbláznění. Ty, dcera nejbohatšího sedláka, musíš o Vánocích jíst polévku z vody. A je to moje vina. Hano, odvedu tebe i děti ke tvým rodičům. Opravdu to chceš? Až si vy dva tvrdohlavci později promluvíte, vrátíme se zase domů. Nevěřím tomu. Kde jsou naše jesličky? Přinesu je. A něco k jídlu. A taky teplé přikrývky. Jakube, kdybys viděl otce, tak... Hano, neuvidím ho. Určitě ne. Teď si nedělej starosti. Dej na sebe pozor. Pro koho pečeš tolik cukroví? Vždyť tady nikdo není. A já jsem Vosk. A ty? A když něco zbyde, můžem to rozdat. Naše staré ozdoby se ti nelíbí? Popravdě ne. Víš, jsem pro něco slavnostního. Ne pořád jen ořechy a hvězdy ze slámy. Podívej se na ty koule, jak se lesknou. Myslíš, že se ještě vrátí? Vánoce bez našich dětí. To si nedovedu představit. Snad bychom měli přece jenom jít na výměnek. Jakub nám ho úplně nově zařídil. Já se do výměnku rozhodně stěhovat nebudu. Od 20. ledna jsem tady s Elkou. Slíbil jsi mi to přece. No jo, ale... Co ale? Nedokážeš snad držet slovo? Ohlášky už jsou vyvěšené. Myslela jsem si, že mě máš rád. To jo, ale netušil jsem, že to bude tak těžké. Veselé Vánoce, mami. Odpočívej v pokoji. Kristo. Ano? Přineseš večer ten krásný betlém s dřevěnýma figurkama? My s tatínkem máme jen obyčejný papíru. No je, to je ale hloupý. Teď mě právě napadá. Veselé Vánoce, pane. Mám taky veselé Vánoce, veselé. Zítra nemůžu přijít. Ale proč ne? No, mám pohotovostní službu. Někdo musí být u telefonu. No, ale... Ale já už jsem se tak těšil. Já vím. Ale jinak to nejde.
za tebe službu někdo jiný. Kdo nemá vnuka? Maximiliáne! No, a tak jsi zvaná. Ale já bych byla přísahala, že bys nejraději oslavil Vánoce jen se Sabinou a Maxem. Protože mě stále považuješ za nudného patrona. To jsem nikdy neřekla, nebo ano? Tomasi, pojď sem! Nechceš zůstat na oběd? Ano, ráda, děkuji. Třeba Sabině ještě s něčím pomůže. Určitě bude mít radost. Ano? A, pan Krác. Ha, to koukáš, co? To je ale nádherný stromek. Hned dneska ho postavíme. Pěkné Vánoce. Hej, Pankráci, kam tak spěcháš? Zítra večer se uvidíme, ne? Bohužel nemůžu přijít. Je, tak se pohni. Jedem. No. Poslyš, Maxi, nevíš, proč děda nemůže zítra přijít? Říká, že má pohotovostní službu. Ale jdi, odkdy mívá pohotovostní službu? Maxi, už je to hotové. Už jdu. Poslyš, Sabino, bude tady zítra večer pro všechny dost místa. Jistě, my tři sedíme tamhle a Pankrát sedí tady mezi tebou a Franci. Děda nepřijde. A proč ne? Myslím, že nemá rád Vánoce. Ale... Je to starý zbabělec. No, tomu to ale pěkně osladíme. Jo. Co to tady tak krásně voní? Sabino, ty jsi dělala vanilkové rohlíčky. Ne, tak nahlas, Maxi, nebo je polekáš a oni se zase roztečou. A kdy budou hotové? Vlastně už by měly být, ale já se strašně bojím podívat do trouby. Můžu já? Mhm. Tak já budu počítat. Čtyři, tři, dva, dělej, Maxi. Jedna, nula! Sabino, po třetí to vyšlo. O, Maxi, to se stal zázrak. Riko, podívej se. Tati, Sabina dokázala zázrak. O, vanilkové rohlíčky, mé oblíbené cukroví. Sabino, jsem na tebe pyšný. Vanilkové rohlíčky. No co je? Nevěděl jsem, že jsi do mě tak zamilovaná. No není možný, vždyť je to slané. Upekla jsi slané rohlíčky. Slané rohlíčky na Sabinin způsob. Zejména oblíbené k pivu a k vínu. Thank you.
se děje? Nekřič, to jsem já. Jakube, ty okrádáš vlastního otce. Ty, no Jakube, okrást tě chtěl ten lump. Je to pravda? Ne, vzal jsem si jen to, co mi patří. Svou vkladní knížku. A peníze, ty ti taky patří? Já ti je vrátím. Josefe, řekni mu, ať je vrátí hned. Vrať mi ty peníze. Tak, co je? Máš vrátit ty peníze! Nech toho! Víš, co jsi? Ty jsi zloděj, docela obyčejný zloděj, rozumíš? Vrať Pust ty peníze! Pust mě, nech toho! Josefe, řekni mu přece něco, a toho nechá, Josefe! Ty jsi ho zabil. Zavolám policii! Prahu! Já jsem ho zabil. Vlastního otce. Proboha, můžeš mi říct, jak mám zabalit tuhletu potvoru? Tak už se nerozčiluj. No to všechno je moc malé. Škoda, že už ho nebaví elektrický vláček. Tak rád se s ním hrával. No ano, vagonky a lokomotiva se určitě líp balí. Najednou mu připadá dětinské hrát si s vláčkem. Já si s ním hrál ještě ve 20. A kdyby si to Max přál, hrál by si s ním ještě dnes. Kde je telefon? Stojí tam. Burgner. Ano, jistě, přijdu hned. Hlavně s ním nesmíte hýbat. Už jedu. Co se stalo? Musím ke Kastlerovi, stalo se něco vážného. Čau. Nejde, Franci. Nemůžu jít k Tomasovi. Někdo musí mít na štědrý večer službu na zvěrolékařské klinice. To ti mám věřit? Opravdu? Víš, Pankráci, já ti nerozumím. Máš jediného vnuka a ten si nepřeje nic jiného, než aby s ním byl o Vánocích. Příští rok budou taky Vánoce. Nech toho, Bůh ví, co bude příští rok. Možná ti pak přinese vánoční stromeček na hřbitov. Co to pleteš dohromady? Vždyť je to pravda. A toho krásného medvídka ti nedám, abys věděl. Přinesu mu ho sama. Měl by ses vzpamatovat. A co? Díky Bohu. Jakube. Jakube, co je? Co se stalo? Jakube! Jakube! Tak. Dobře, že máš tak tvrdou lebku, Kastlere. Jak se to stalo? To ten... Zakopl jsem o koberec, protože v pokoji, to víte, Vánoce, no a ten vánoční stromek... Tak si příště líp posviť, ano. A děkuji Bohu, že se nestalo nic horšího. Dobrou noc. Jo,
Jak se daří Haně, všechno v pořádku? Jo, jo, všechno v pořádku, je jí dobře. Taky ode mě pozdravujte. A ať dá na sebe pozor. Buďte tak hodná, Matildo. Vyprovoďte mě, prosím, ven. Ale jistě, pane doktore. Děkuji. Prosím. Co je, pane doktore? Myslím, že bychom si měli promluvit. My? A o čem, mě nic nechybí? Nebo je to s ním horší, než jste tam vedle řekl? Hlavou je zase sedlák, ale jak je to se srdcem? S jeho srdcem? Já nevím, vy jste přece doktor. Nikdo neví líp než vy, co se s ním vlastně děje. Došlo tady přece k hádce. Jakub odešel s Hanou a s dětmi. Uprostřed noci. Bylo to nezodpovědné. Asi vznikla situace, kdy musel někdo odejít. A vy jste zabránila, aby šel Kastler. Je to jeho dvůr. Má právo tady zůstat. On je sedlák. Ano, a vy budete brzy selka. Ovšem. Co pak jste nemohla zabránit, aby se ti dva tak pohádali? Já a jak? Znáte přece Jakuba. No, taky znám Josefa. Ti dva se už mockrát pohádali a pokaždé se zase smířili. V podstatě si vlastně dobře rozumí. Zní to skoro tak, jako bych to zavinila já. Jak jste na to přišla? No tak, netvářte se tak nevinně. Myslíte, že nevím, co si o mě tady všichni myslíte? Že jsem jen dychtivá po dědictví? Ale že jsem se celý život jen dřela. Na to nemyslí nikdo. A teď... Teď se mám najednou všeho vzdát. Byla by to pro vás opravdu hrozná ztráta, kdybyste vy dva odešli na výměnek. Proč vlastně najednou všichni nechcete, abych byla selka? Asi se to nehodí, aby ze služky byla paní. Já se o Kastlera postarám. Milovat... Asi ho nemiluju, ale... Ráda ho mám. A budu se o něho starat. Ale taky za to chci něco mít. Sám jste přece řekl, pane doktore, že je ještě zachovalý. A se mnou mu bude určitě líp. Ale od Jakuba nemůžete chtít, aby se vzdal toho, na co má nárok. Že se chcete stát selkou, je pochopitelné. Nikdo vám to nemůže zazlívat. Ale stojí to za to, když se tím úplně zničí rodina. Jen pro trochu uznání a pocit moci. Asi nevíte, co je to být chudý. Maxi. Dobrý den, pane Konráde, ale dnes se ne... Jo, já vím, ale musím nutně mluvit s panem doktorem. Ano, a co vám schází? Nic. Nic? Ale člověk nikdy neví. Pane Konráde. Díky bohu, pane doktore. Musím nutně něco vědět. Aha, ale vlastně dnes vůbec neordinuji. Už jsem mu to taky řekl. Dobrý den, tati. Dobrý, Maxi. Je to tak naléhavé. Ano, je, skutečně je, pane doktore. Přinesl jsem vám totiž vánoční dárek. Určitě vám udělá radost a budete ho potřebovat ve svém povolání. Rostliny, byliny. Ale to přece nejde. Jistě, že ano, prosím, vezměte si to. Já opravdu nevím, co mám dělat. Vy víte, u nás je taková tradice, že se na Štědrý den nic nejí. Držíme půst. Ano. Myslíte, že je to zdravé pro můj krevní oběh? Myslím, že mě to úplně zničí, pane doktore. Jeden den půstu ještě nikomu neuškodilo. Právě naopak. A když si dnes večer nedáte tučnou husu, nemůže se vůbec nic stát. Tak si nemyslíte, že by bylo lepší, kdybych si snad mezi tím vzal docela malý kousek chleba kvůli krevnímu oběhu? Půst přece není zákon. Udělejte to, co uznáte za vhodné. Veselé svátky.
A tímhle se nemusíte trápit. Kazí to přece vánoční náladu. Tak vám moc děkuju, pane doktore, to jsem rád. Tak pojď, Maxi. Ty, Maxi, řekni mi, jak je to u vás? My celý den nic nejíme. Táta říká, že je to takový zvyk. No, tak zvyk, jo. Jo, a co ty všechny žárovečky, co ty mají společného se zvyky? No, já nevím. To jste ještě nikdy neslyšeli o elektrosmogu? Elektrosmogu? No máš ty vůbec ponětí, jak ty žárovky, tahle záplava žároveček ohrožuje tvoje zdraví, ha? Já se teda vůbec necítím ohrožený. Mně se to líbí. Je to tak nějak internacionální. No vám není pomoci. Ať pán ochraňuje vaše stáda, mír vašemu domu. Ať pán ochraňuje vaše stáda, mír vašemu domu. Ať pán ochraňuje vaše stáda, mír vašemu domu. Pochválen pan Ježíš Kristus. Až na věky, amen. Děkujeme, pane farář, že jste přišel. Doufám, že si nemyslíš, že posvátné kadidlo všechno vyřeší. Celé vykuřování ti nepomůže, když se nesmíříš s Jakubem. No ale Jakub svého otce málem zabil. Matildo! Jak si můžeš klidně slavit Vánoce, když si vyhnal svého jediného syna? Nemá před otcem vůbec žádný respekt. A kromě toho nás chtěl okrást. Ještě není pozdě, Kastler. Pane faráři, nechcete si dát skleničku? Ne, děkuji. Požehnané Vánoce. Nemůžeš faráři nabízet na štědrý večer pálenku. Vždyť je přece půst. Co? Postit se můžu, až budu mrtvá. Krásné. Ano. Zabil jsem otce. Co to říkáš? Řekl, že jsem zloděj. A Matilda chtěla volat policii. Pořád mě držela. A pak jsem do ní strčil. O bože, Hano. A pak tam najednou otec ležel mrtvý. Já jsem to přece nechtěl, Hano. Jakube. Musíme pryč. Ještě dnes. Ne. Musíš se přihlásit. Ano, a pak? Půjdu do vězení. A nechám tě samotnou se třemi malými dětmi? Jakube. Ty, Pankráci, zajdi ještě rychle na poštu. Pankráci! Teď tady ještě byl. No to je přece. Díky Bohu. Mikrovlnná trouba. A co je tohle? Oh. To je krása. To je určitě pro Riku. Já dostanu mikrovlnku. Proto teda nechtěl jít večer k doktorovi. Aby nikdo neviděl, že dává tak cenné dárky. Franci! Ano, Pankráci, už jdu! Už jdu! A kde jsi? Pojď nahoru na půdu! Kde to jenom může být, že to zase Franci uklidila? Franci! Už jdu!
A kde jsi? No jo. Musíš vždycky všechno tak uklidit, že člověk nic nenajde. Kde je betle? Tady jsou jesličky. A, ano. A figurky? Tady v dřevěné krabici. A tak. A pořád to hledání. Aha. Ale chybí Josef. Mm-hmm. Kde je ten Josef? Co pak už nevíš, že si ho po mně hodil? Ty první Vánoce po Kristýně smrti? Řekl jsi, že bez Kristy už nikdy nechceš slavit Vánoce. Ano. Ale Max přece potřebuje pořádný betlém. Ne ten z papíru. Se svatým Josefem. A ty mu ho zaneseš. Hm? Od děty. No ovšem. Ještě něco? Mhm. Měl bys tam s tím zajít sám. Kiliane! Kiliane! Kde jsi, Kiliane? Dnes už mám přece zavřeno, co pak nevíš? Veselé Vánoce vám všem. Veselé vám taky. Vánoce. No co pak nevíš, že je dnes štědrý večer? Potřebuju k ní Josefa. Žádný Josef není. Co? No jo, už žádnýho Josefa nemám. Ale já ho dneska nutně potřebuju. No jo, tak to třeba zkus hál. Možná, že tam... A jak bych tam mohl sehnat Josefa, který se hodí k Marii, kterou si ty vyřezal? No jo, tak si prostě budeš muset poradit nějak jinak. Pojďte chvilku potichu, musíte... Mami! Počkej, pozor! No teď můžete jít všichni zase domů. Tak se se poslouchejte, ticho! Naše vánoční hra vybouchla. Hana zmizela. Co? Co to znamená? Zmizela? Jo, je pryč. S Jakubem a s dětmi. Utekli někam do hor. Tak se tady mějte. Traudy, přece počkej, Traudy. Tak rychle to nemůžeme vzdát. Přece nás něco musí napadnout. A co? Marie, přece můžeš hrát ty. Já? Jo. Tak s Bohem, Marie, s Bohem. To ještě uvidíme. S Bohem, Franci. S Bohem, Franci. Dnes večer. A nezapomeňte text, tak pojď. A Riko. Ano? Musím s vámi mluvit. A o co jde? O Pankráce. Tak co pak je zase s tím naším Pankrácem? No, co pak by s ním mohlo být? Je prostě sentimentální. A hlavně se bojí, ne? Ano, máte pravdu, Franci. Vždycky se bojí štědrého večera, teď když je bez své Kristy. Nebo snad toho, že musí sedět mezi námi dvěma. To je možné. Ale když pořád trvá na tom, že chce být sám. Bude jen vzpomínat na minulost, být sám na štědrý večer, ach to ne. Ano, samotného ho tedy nesmíme nechat. No, to je pravda. Mně jde především o Maxe, víte? Hmm. Musím ho přemluvit, aby šel s námi. Ale jak? Myslím, že jsem dostala nápad. Ano. Ježíšku, já tě tohlebatí. Pojď přece dál, nemusíš klepat. Můžu? No, prosím. Co pak to tady děláš? Hm? Vánoční překvapení. Byla jsem ještě na zkoušce, víš? No. Mám ti vyřídit od Riky, že ti přeje veselé Vánoce a mnoho štěstí v novém roce. No snad, Riku, předtím ještě uvidím, ne? Ne, právě že ne, protože odjíždí přes svátky do Išlu. A proto s námi nemůže slavit u doktora Vánoce. Tak do lázní. To Sabina nebude mít moc radost. Tak ti teda, Pankráci, přeju krásné Vánoce.
Doufám, že nebudeš litovat, že jsi nešel se mnou. Budeš se cítit moc osamělý, ty tvrdohlavče. Teď se jdu převlíct. Ale co tady chceš? A co ty? Já jsem přece Ježíš. To je překvapení. No. No jo, na Štědrý večer. Čas vždycky tak pomalu utíká. A člověk už má taky hlad. Tati, víš, čemu nerozumím? Čemu? Pořád jste se Sabinou mluvili jen o tom, jak si oslavíme Vánoce sami ve třech. A teď jste pozvali půlku vesnice. No, Sabina je na to prostě tak zvyklá. V Itálii se slaví Vánoce s velkou slávou. Tak jsem jí nechtěl zkazit radost. Jen tak mezi námi, já bych chtěl Vánoce skromnější. Jenom ve třech. A proč si nic neudělá? Teď jsem to zničil. Ale to nevadí. Víš, že je to tak mnohem hezčí? Bez těch pestrých světel. Sabině se to líbí. Možná jen proto, že zapomněla, jak vypadají pravé svíčky. Und sieht, was in dieser hochheiligen Nacht der Vater im Himmel für Freude uns macht. Podívej se, co všechno ti Ježíšek přinesl. To všechno je pro tebe. Nechceš to rozbalit? Tak pojď, Vrony. Mám ti pomáhat? Vrony! Počkej. Dívej, co jsem pro tebe namalovala k Vánocům. To je ale... Jakube... Nechceš si to ještě rozmyslet? Snad bys měl přece jít na policii. Půjdu s tebou, jestli chceš. Prosím tě, Hano. Odejdu jen sám. Až v Itálii něco vhodného najdu, přijdu pro vás. Nechci, abychom se rozdělili. Patříme k sobě. Ale Hano... Přece jsem ti to slíbila. Před oltářem. Jak v časech dobrých, tak i zlých. Pojď. Přines Antonii, ještě spí. Holčičko. Teď půjdeme na procházku pod hvězdičkama. A uvidíme Ježíška. No určitě. Tati, pojď sem rychle! Vrony? Markusi! Vrony zmizela! Josefe, kam teď chceš jít? Za Jakubem. Teď? A co Štědrý večer? Přivedu ho. Jeho, Hanu a děti. Josefe, to neuděláš! Josefe, buď rozumný, přece vůbec nevíš, kde je. Ale tuším to. Nebuď přece tak tvrdohlavý! Pust mě. Josefe, bude to moc krásný, když budem sami. Jenom my dva. Uvaříme si horký punč, pak něco dobrého k jídlu, no a potom přece bude nadílka. Dej mi pokoj. Dobře, Josefe. Tak jdi. Ale jedno ti řeknu. Až se zase vrátíš, já už tady nebudu. Thank you.
koníčky tvého koně. No tak pojď za mnou. Pojď rychle dovnitř, už začíná na dílku. Počkej, dárečky. Přinesu si jí betle. Samozřejmě, co jsi smyslel? Vy dva taky něco dostanete. Maximiliane, ten betlem přijde sem, ano? No, Pankráci. Buďte zdraví. Tak se dnes na veterině bez tebe přece jen obejdou. Prostě jsem si to zařídil. Srdečně tě vítáme. To je skvělé, že jsi nakonec mohl přijít. Maximilián se tak hrozně těšil na betlem, že jsem ho přece nemohl zklamat. Uděláš mi trochu místa? Tak, sem ho postavíme. Požehnané Vánoce. Myslel jsem, že jsi... Ne, jsem tady. Vincenci! Vrony! Vincenci! Nevíte, kde je Vrony? Ona není u vás? Ne. Někam zmizela. Proboha. To je moje vina. Tati, snowboard. Tak, co pak to tady může být? To napětí. Kdyby televizor? To je ale překvapení. V Francii tak už konečně vypál dárky. Míš. Pro mě, pan Kráči? Pozor. Je tam mikrovlnka pro Riku? Jistě, že ano. Děkuji. Sabina. No, ani na štědrý večer není klid. Burgner. A Markusi. Proboha. Ano, jistě, že vám pomůžu. Hned jsem tam. Vrony zmizela. Vrony, že zmizela? Jdu jí pomoct hledat. Půjdu s tebou. Já taky. Ne, Maxi, ty zůstaneš tady. Ale Vrony je přece moje kamarádka. Tak dobře. No tak pojď za mnou, pojď přece dál. To je přece samozřejmě. Rádi vám pomůžeme. Děkuji. Alexandro, jsou tady. To je všechno moje vina. Co říkáš? Ale co, když se jí něco stalo, Tomas? Snad by mohla být... Myslím, že vím, kde. Opravdu si myslíš, že je tady? Určitě. Pojďte. Už ji vidím. Tady je. Vincenci. Vincenci! Vrony! Vrony, odpusť mi to. Já jsem ti lhal. Pane doktore! Doktore Burgnere! Ano? Co se děje? Potřebuju doktora, moje žena... Doktor tady není, můžu vám pomoct? Moje žena začíná rodit, nahoře v horách. Počkejte, hned budu zpátky. Až nahoře na statku! Dá se zajet až tam? Jenom kousek. Dobře, pojďme rychle. Tomasi, díky bohu, Hana začíná rodit. Nahoře, na Berghofu. Ale tam se autem nedostaneme.
Vezmi si moje děkuji, sáně. Děkuji, pan Kráci. Já ne, Maxi, ty půjdeš s tady, domů. Pojď. Dobře, dojeďte. Tak. Je. Je. Naschledanou. Dobře, pořiďte. Mami, bolí to. Utřu tě. Ty jsi šikovná holčička. Podívej se, jestli nejde táta. A doktor Bugner. Mami, mami, táta už jde a doktor Bugner taky. Ahoj, Karolina. Půjdu tam taky. Ne. Nazdar, Hana. Tak co? Je schopna převozu? Příliš pozdě. Docela klidně dýchá. Tati, musí maminka umřít. Ne, ale budeme ne. Mít děťátko. Nejkrásnější místo k porodu. Chci mít prostě Jezulátko. Josefe. Veselé Vánoce. Tak už to otevři. Není to krása? Ano. Děkuji. Kdybych byla věděla, že budeš celý večer koukat jako morous, tak bych... Nesmíš se zlobit, Matildo. Musím pořád myslet na to, co teď dělají děti. Rozumím ti, Josefe. Zítra budou jistě zase doma. Myslíš? A co když se nevrátí? Matildo, to bych nepřežil. Ale Josefe, co to povídáš? Máš přece mě. No jo. Ale to je něco jiného. Buď opatrný, ano? Tak, Maričky. Naše první společné dítě. A doufejme, že neposlední. Co tím myslíš? Ach, to je ale noc. Když si představím, že jsem sněla o klidných, pokojných Vánocích jen ve třech. Co? Myslel jsem, že právě ty si chtěla tak velkou slavnost. Tak správně, po italsku. Já ne. To jsem nenáviděla celý život. Ty jsi tady chtěl mít celou rodinu, nechtěla jsem ti kazit radost. Mně by se to taky líbilo, jenom ve třech. A, miláčku. A zítra jdeš na policii, ano? Na policii? To s mým otcem, to jsem byl já. Ale co chceš na policii? Přece jsem otce zabil. To je nesmysl, je v pořádku. A teď běž domů a pěkně se otci omluv. On není mrtvý. Jakube. Ještě dnes se usmíříte. Ano. Na svatou noc. O svaté dítě, přinášíš požehnání, tvé dětské oči tak krásně září jak slunce. Jak slunce nebesí.
jak slunce v nebesích a my ti s láskou přinášíme košík ořechů a pytlík hrozinek. Svaté děťátko, před tebou klekám a tady ti přináším náš nejlepší ovčí sýr. Z čistého srdce je tato ovečka malý dárek pro Ježíška. Přijmi od nás, milý Ježíšku, tyto požehnané dary. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Ho, tak, ho, teď půjdeme oslavit narození Ježíška. Dej mi ruku. Opatrně. Doufám, že tam bude ještě nějaké místo. Dávej pozor. Tak. Není to nádherné. Takové krásné děťátko a právě na Štědrý večer. Odpust, Otče. Už je dobře. Jsem šťastný, že jste tady. Otče.